malých dětí a v rodinách s bujně rostlou fantazií. Dobře. A proč jsi ji vybrala? Protože jsem ji, jednou, když jsme šli na holuby, tak jsem ji viděla v lese, jak tam. Se skřítkama, líbilo se mi taky o nich číst a dozvěděla jsem se, co rádi bylo, jak se to našramčalo a ještě, že tady s námi byli, bylo a svého skřítka, teď se říčka tichého jsem potkala, když jsem byla s tátou, s mankou a se svojí segrou na výletě a a ještě se mi líbilo, my jsme ho vyráběli. A bílá lesní žínka, ten skřítek javor jmenoval se. A ta bílá podmalinka. Skřítek nad starým stromem děl, co tady rostl, o něj se staral. To po něm své jméno měl.